Tak se zkuste představit a říct váš příběh, jak to bylo. Ahoj, já jsem Jana Janouchová. To je můj manžel Islám Al-Yamani Hafiz Hasan Musa Al-Yamani. Já si Islám má velkou rodinu, ale když jsem ho před 9 lety poznala, tak to jsem samozřejmě ještě nevěděla. Prostě jsem se jenom zamilovala. Tak jsme se tak jako různě poznávali, já jezdila do Egypta, řešila jsem i svoje osobní problémy, zdravotní problémy. No, ale mezi tím prostě jsme se vídali a komunikovali spolu. No, byli jsme spolu asi 3 roky, když jsem zkoušela poprvé ho pozvat do Čech. Tenkrát jsem to zkoušela asi 3x. Vždycky to vypadalo nadějně, ale nikdy to nevyšlo. A mezi tím už mě vlastně Islám požádal o ruku. You ask me about Mary. Promiňte, mluvím tady většinou anglicky, takže prostě se mi to trošku motá. Takže probíhá to tak, když poznáte cizince, tak to není vůbec jednoduchý. Egypt nemá smlouvu s Českou republikou, nebo Česká republika nemá smlouvu s Egyptem, takže potřebujete super legalizaci. Což není úplně jednoduchý, vlastně vyřizujete různý razítka, chodíte na různý úřady, když chcete prostě opravdu se vdát za cizince v takovéhle zemi, jako je Egypt. No, takže jsem vyřizovala papíry tak jako asi pár měsíců, protože jsem to nedělala každý den, ale bylo to hrozný. Legalizujete rodnej list, rozvod, ještě něco to bylo, já už se to nepamatuju úplně. No a pak vlastně musíte mít překlad od nějakého překladatele, který je jako soudní překladatel. No, takže jsem tohleto všechno zařídila, byla jsem šťastná, že to mám a došla jsem na egyptský konzulát, že jako mám všechno, že prostě ať mi dají tu super legalizaci. Oni na to koukli a řekli, že mám jenom půlku. Takže jsem obíhala ještě jednou všechno, protože samozřejmě i ten překlad musel být legalizovaný. Takže vlastně další razítka a další věci. Zajímavý na tom bylo to, že jsem to teda zařídila, ale platnost tyhle ty papíry mají zhruba 3 měsíce. Jela jsem za svým mužem, teďko je to manžel, do Egypta, a bohužel jsem mu musela říct, že mám všechny papíry, teď mě buď požádáš o ruku, nebo ne. Když mě nepožádáš, po druhý je vyřizovat nebudu. A požádal, takže jsme jeli do Káhyry a prostě tam jsme se vzali taky po trošičku peripetích, protože tam mi taky chybělo. Musíte jít k doktorovi na krev, mít potvrzení od lékaře, pak nakonec vyřizovali jsme různé věci mezi tím. A nakonec mi chybělo ještě vízum jako pro sňatek, takže to jsme taky jako tak nějak vyřídili. Takže jsme se vzali v roce 2017, 22. února, takže letos jsme měli vlastně výročí a hlavně letos v roce 2022 to výročí bylo prostě hodně plný dvojek. No, ale proč o tom mluvím? Protože samozřejmě, že jsme chtěli spolu žít pořád v Čechách. Nejdřív jsme to vlastně zkoušeli v Čechách. Pomozte trošku, já vůbec nevím, kde namázat, jo, žádali jsme o vízum pro Isláma. Jasně, no tak jakože jak se k tomu postavila česká ambasáda teda? No, ono ještě bych vlastně řekla, že vlastně já měla potíže už i v Čechách předtím, protože samozřejmě lidi tyhle známosti možná těžko chápou. Ne, že by mi někdo vyhrožoval, ale jako dostávala jsem v mailech fotky žen politik kyselinou, jako jo, prostě jsi blázen, že jsi našla Araba, protože prostě na tebe bude zlej, bude prostě, jo, no prostě různý setkala jsem se s různýma názorem. Taky jsem přišla o pár přátel, no a potom vlastně jsme se pokoušeli vyřídit na konzulátu, jako minimálně vycestování mýho manžela, to už jsme vlastně měli i český oddací list, protože vlastně ve chvíli, kdy máte egyptský oddací list, tak můžete požádat v Brně na matrice o zapsání vlastně v Čechách, takže potom vlastně
máte dva obací listy, jeden egyptský a jeden český, takže máme vlastně obojí. Zkoušeli jsme vlastně požádat o vízum pro Islám už dřív, ale česká ambasáda nám říkala, že prostě až budeme mít vyřízený všechno, že to bude snadné. A myslím si, že to zkušenost většiny žen, kteří mají za manžela cizince, a myslím si, že se to netýká jenom Egypta, týká se to Indie, týká se to třetích zemí, ale týká se to třeba i evropských zemí, protože samozřejmě ve chvíli, kdy mám za manžela cizince, potkávám ženy, které jsou vdané taky za cizince. Ať už je potkám tady, nebo prostě v Čechách, jo. Takže znám pár žen, které mají za muže Francouze, Egypťany, ještě Japonce, jo, a všichni vlastně prošli tím samým procesem, jako mi. Některým se to podařilo, některým ne. Ale co se týče jednání českých úřadů, tak myslím si, že většina žen v Egyptě má ten samý problém, že když požádají, tak hlavně se jejich muži se jedná opravdu velmi špatně a vlastně je to neschůdný. Vždycky prostě máte všechny papíry a najednou se objeví ještě něco, co musíte vyřídit a zase něco schází. Teď do toho prostě třeba vy jste v Čechách, manžel je tady, pokouší se to zařídit, do toho pracuje. Egypťani pracují 14 hodin denně, většinou bez volna, málo kdo má, protože tady jsou volné pátky jenom. Ale málo který Egypťan má volno v pátek, většinou pracují opravdu pořád, bez volna. Takže je velmi těžký už jenom pro jednání na konzulátu si vyjednat volno na úřadu. Velmi těžký je tady mít třeba společný účet, protože tady neexistují společný, český konzulát třeba chce společný účet, jo. Což je tady nemožný, protože můžete mít jenom třeba já nevím, na jeden účet dvě karty, což třeba my teď máme, jo, ale vlastně to vlastně ničemu nepomůže. Takže mě spíš zajímá, jako, že po tom sňatku, jak dlouho jste se snažili vyjednat to, aby se mohla jak mohl odjet? No, my jsme vlastně se snažili už předtím a vlastně česká ambasáda nás vlastně, český konzulát nás pořád odkazoval, no to až budeme mít ten český oddací list, že to bude snadno. A v tu chvíli vlastně nastaly další potíže, no pokoušeli jsme se o to asi půl roku. Odvolání nepřijali, vlastně jsme ho ani neměli kam dát, zrovna jsme se trefili do dne, kdy pošta měla zavřeno a já jsem odjížděla ten den, takže jsme ho ani nemohli poslat poštou. Nemohli jsme ho ani vložit jako na konzulát, protože ho nepřijali, takže jsem ho vložila jenom do schránky na konzulátu a žádná reakce, ale tenkrát jsem byla smutná, nešťastná. Teď se na to z pohledu odstupu času, je to asi vlastně, dali jsme se v roce 2017, což už je 5 let. No a vlastně předtím, vlastně letos jsme měli 9letý výročí, jo, takže jsme spolu opravdu hodně dlouho. No a tenkrát jsem byla opravdu hrozně nešťastná. Chápu vlastně, že pro Čech je velmi nesnadný přijímat do Čech cizince. Ale myslím si, a vůbec tenkrát vlastně byla ta situace, že mnoho Arabů se snažilo dostat do Evropy, protože Německo vlastně povolilo vstupy, že jo. A vlastně s tím měla problémy celá Evropa, takže já vlastně chápu, že každá země může přijmout určitý počet cizinců v chvíli, kdy vlastně počet cizinců určitým způsobem převýší počet obyvatel, tak je to prostě špatně, percentuálně. Relativně každá země může pojmout tak 10-15% cizinců, aby prostě se ten její na tohle jakoby nezměnil. Jo. Dobře, takže Islám chtěl s námi odjet a vlastně co bylo tím hlavním důvodem, že vám to odmítli? No, já už to přesně nepamatuju, ale myslím si, že náš sňatek označil jako účelový. Měl k tomu nějaký důkaz? Ne. Takže jako, oni si mysleli, že je to účelový, tak to označilo jako účelový bez udání důvodu? Nebo jo, myslím si, že podobný problém má spoustu žen tady, ale je zvláštní, že některé holky už tady mají i třeba s těma svýma Egypťanama děti, žijou tady, protože prostě do Čech se nedostali. Rodili třeba v Čechách, je prostě divný, že třeba ty holky rodí sami v Čechách. Možná někdy nemají ani podporu rodiny, ten muž je tady, nedostane se za ní, nemůže být u porodu, jo.
ten kontakt mezi tím miminkem a tou ženou a tím vlastně tou rodinou je velmi důležitý, hlavně vlastně nejdůležitější vlastně asi na začátku, protože příchod miminka je vždycky trošičku narušení toho vztahu, že přichází někdo třetí a jde o to, že když ty lidi nejsou spolu, můžou mít potom i vztahový potíže, jo. No, takže ale všichni víme, že prostě sňatky s cizincem nejsou jednoduchý, už jiná mentalita, jsme jiná mentalita. A pak jste říkala, že tam se uváděl jako důvod to, že je mezi vámi nějaký větší věk. Jo, natvrdo mi řekli, že jsem na Islama stará, mezi námi je rozdíl 12 let. Ve chvíli, kdy jsme se poznali, tak jsem to samozřejmě nevěděla, jo. No a když se to dozvíte a jste zamilovaná, no tak jako sice to řešíte, je to divný, ale si říkáte, no tak jako co dělat, že? No, už to tak je, no. My vlastně jsme to řešili dlouho, vlastně před sňatkem jsme spolu byli už 5 let. Nejdřív jsme měli takový to klasický, takový ten klasický papír Orfy, aby jsme se vůbec aspoň mohli vídat, jo. Protože v Egyptě je problém, že vlastně, když nejste vdaná za svého muže, tak je to vlastně střet se zákonem, jo. Takže vlastně jsme byli spolu těch 5 let. Jezdila jsem sem častěji a častěji. No, až jsme se dohodli, že se teda vezmeme. Dobře, takže Islám se jako dlouho snažil odjet s váma do Čech a pak jste jako po určitý době jste se přestali snažit a jste to vzdali teda. Já jsem ho vzezvala 3x a potom jsme se snad 1 nebo 2x snažili o vízum. Ale já myslím, že to, co jsem prožila, já asi nebylo vůbec nic, co prožil on, protože on se musel opravdu cítit strašně, s ním na konzulátu jednali opravdu hrozně. Já jsem se jenom jednou jedinkrát dostala dovnitř s ním a seděla jsem tam a poslouchala jsem jako, co říká, a nebylo to zrovna moc příjemný. A co jako říkalo určitě? No, chtěli jako ho donutit, aby přiznal, že jako ten sňatek je účelový svým způsobem, za různýma záminkama. Chtěli různý věci, když se nedostavil, byl to průser. Problém je ten, že já taky občas třeba, když žádám o vízum do Egypta, tak samozřejmě ne vždycky dělám to dlouho, takže bych se v tom měla úplně perfektně vyznat, ale občas zapomenu třeba vyfotit jeho pas. Jo? Takže přijdu na egyptský konzulát, oni mi řeknou, jo, tohleto je v pořádku, všechno je a potřebujeme tohleto. Vezmou si můj pas a řeknou, přijďte za týden a dodejte nám to. Jo? A když náhodou je nějaký problém, měli jednou problém s tím, že se mi zdálo, že jezdím do Egypta často, tak se mnou chtěl mluvit konzul. Takže jsme si promluvili, já jsem mu to vysvětlila a kdyby nemám žádný problém, ještě mi nabídl pomoc, kdyby náhodou jsem se dostala v Egyptě někdy do nějaký neschudný situace, tak mi dal vizitku, že mu můžu kdykoliv zavolat. Takže přístup egyptské ambasády je vždycky velmi korektní a velmi úžasný. Jasně, nedá se to srovnat. Česky se to jako dá říct, nedá. Jo, nedá se to srovnat. No a vlastně pak jsme se přestali úplně snažit, protože Egypťani jsou taky docela hrdí, jo, a přemýšleli jsme, jak to udělat, aby jsme spolu mohli žít. Takže v současné době já tady žiju 7-8 měsíců, někdy 9, a vracím se do Čech před Vánocem, abych viděla rodinu, třeba i trošku pracovala, protože normálně pracuju online. No a Islám, když tady nejsem, pracuje taky, když tady jsem, pracuje občas, protože bohužel pracovní doba v Egyptě je opravdu taková, že ve chvíli, kdy pracuje, tak se vůbec nevidíme. Takže to řešíme tak jako příležitostnýma pracema. No. Což taky vlastně nepřispívá k tomu, kdyby jsme teď zažádali o vízum, tak vlastně Islám nemá vlastně žádný pevný příjem. No a vlastně tehdy, když žádal o toto rusický vízum, tak on chtěl, aby měl interview jako v češtině, kdyby mi stačila angličtina. Ne, tenkrát říkali, že v češtině, ale ono to bylo, teda tenkrát říkali, že v angličtině. Já jsem dělala tak interview v angličtině, protože jsme uvedli, že se spolu bavíme anglicky, jo, což je pravda. A pak při tom chtěli, jakoby, aby uměl česky? Ne, nechtěli, to byla jenom návštěva, krátkodobý vízum, takže prostě proč by měl umět česky. A říkal Islám, že po mě chtěli... No,
Ono totiž potom, vlastně když jsme podávali odvolání, tak jsme ho podali v češtině. Jo, protože jsem mu samozřejmě pomáhal a měli jsme i jako, pomáhal nám i kamarád právník z Čech to nějak jako sepsat. Takže jsme to sepsali v češtině a ono vlastně nepřijali to odvolání vlastně v těch dveřích tam toho konzulátu, protože argumentovali tím, že ho musíme podat v angličtině, ale my už jsme neměli často předělat. Jo. Ale paradoxně, no tak jako konzulát v cizí zemi určitě má úřední řeč. Arabštinu, angličtinu, protože druhou úřední řečí v Egyptě je angličtina a češtinu, že jo. Takže si myslím, že by relativně mělo být jedno, v jaké řeči to řek podá. Vůbec s českýma konzulátama máme docela špatné zkušenosti, protože třeba jsem vystavovala ve Švédsku brzy se skupinkou výtvarníků, kteří byli z Francie a ze Slovenska. Slovenská ambasáda a francouzská ambasáda nám poskytly neskutečnou podporu. Česká ambasáda se jenom zeptala, kdo vystavuje, co a kolik. Jo, a proč? Jinak žádná další reakce nebyla. Další zkušenost s českou ambasádou v cizině má kamarádka, která v Indii ztratila pas. Druhý den měla odlítat, dorazila na českou ambasádu, oni řekli, že jí nepomůžou. Ale jelikož umí perfektně německy a jsme v Evropské unii, tak zašla na německou ambasádu, tý vydali potvrzení, že je jako občankou Evropské unie. A druhý den mohla nasednout na let a dorazila s německým papírem, což vlastně všechny na letišti velmi překvapilo. Takže já doufám, že s českýma ambasádama někdo má i dobré zkušenosti, jo. My ne. Dobrý, no, tak snad, jakože, jestli myslíte, že ten přístup do české ambasády tady v Egyptě se může jakože nějak zlepšit, nebo už jste to jakoby definitivně vzali? Takhle, já bych asi možná, když jezdím na ty 3 měsíce do Čech, byla ráda, aby třeba jednou se mnou islám mohli jet, jo. Jasně, aby poznal vlastně vaši rodinu a... Ale ve chvíli, kdy třeba máme psa, vlastně. Budeme vyřizovat papíry pro psa, máme taky, jo, prostě je hrozně složitý, nám to přijde. A ve chvíli, kdy já vlastně potřebuju pro vízum do Egypta letenku, bydlení, já nevím, co ještě, ale není toho moc, jo, tak mi to přijde prostě hrozně nesnadný, jo. Já bych docela ráda, aby třeba moje děti mýho manžela poznali, oni ho znají online, jo, dcera se sem chystá, ale taky mají svý životy, takže ještě tady nebyla. Přátelé občas, který jsem dorazil, ho poznali už, jo, ale prostě chtěla bych ho asi vzít do Čech. Možná, že se dcera bude vdávat, nebo syn se bude ženit. Na takovýhle asi akce bych ho možná ráda vzala, jo. Jasně, to je pochopitelné. Já mám, du nach dem Umken, nimm an, Mashaer al-Ahasis. Mashaer al-Ahasis. Ajo. احنا هنا في مصر طبعا اسمي اسلام البلد اسمها من الغمر ده محافظه دهليه هنا في السياحه او في شغل السياحه انا هنا في شرم الشيخ من 2001 قابلت جانا 2013 في فندق كانت لابسه فستان اسود عليه ورد احمر مش هنسى اليوم دوت وكنت شفتها في عيد ميلادها او عيد ميلاد حد في الجروب اللي كان معاه انا اول ما شفتها حسيت ان هي مختلفه تماما عن يعني ناس كتير فري بس مش فري قوي يعني تحب شغلها وملتزمه جدا بمواعيدها وفنانه مشهوره في تشيك وغير كده وكده عشان هي رسامه فبتقدر ان هي ومش قاعده في تشيك بتروح تشيك مثلا 3 شهور او 4 شهور في السنه حاولت ان انا اروح تشيك بحيث ان انا اشوف اصدقائها العائلة وأولادها وأصحابها والكلام ده لكن القنصلية التشيكية يعني ما عندهاش استعداد دلوقتي إن هي تستقبل أي عرب في جمهورية تشيك عشان كده كان الموضوع صعب شوية لا صعب جدا صعب جدا في التعامل أيوة. صعب جدا في التعامل
هو اصلا وانت بتقدم بتعمل الانترفيو بتكتب الابلكيشن وبتقدمه والكلام ده انت بتتاكد ان انت مش هتسافر حتى لو سياحه. يعني انت بطريقه الكلام وطريقه المعامله والابتسامه ما اقدرش اسيب مصر، لكن انا عايز اسافر سياحه بس مش اكتر. تمام. اشوف الاسره والعائله واصحابها والبيت اللي اتولدت فيه، المكان اللي بتحب تقعد فيه، المكان اللي بترسم فيه، المكان اللي حلمت فيه، لان هي قالت لي ان هي قعدت مره فوق بيت بتاعها اللي هي مبسوطه. يعني انت عايز تسافر تشيك يعني في سياحه بس او مجرد عشان ادور على شغل؟ لا لا لا، اصل انا لو هسافر او ادور على شغل هسافر دوله اقوى تديني سالري اقوى، اقدر ان انا اسافر واجي بسهوله، اقدر ان انا اخلص ورق في السفاره بسهوله. لكن تشيك دوله صعبه، في الفيزا بتاعتها صعبه جدا، حتى الفيزا السياحه صعبه قوي. انا مجرد اسافر اعمل سياحه، سفري تشيك ممكن يخليني اعرف معلومات عنها ونفسي اشوف براك. Když se na to podívám z druhého hlediska, tak sňatky mezi cizinci obecně nejsou jednoduché, protože jiná mentalita, už takhle prostě jsou ty věci hodně složitý. Ale když poznám někoho, s kým opravdu si dokážu představit život, tak bych to minimálně chtěla zkusit. No, je možný, že prostě české úřady k tomu přistupují tak, protože ty svý občany se jakoby snaží chránit. Ale vlastně lidé se učí hlavně pomocí složitých situací, chyb, a vlastně nejvíce naučíte, když prožijete něco náročného. Jo? A já bych si ty svý chyby chtěla udělat v tom svém životě sama, taky se je sama vyřešit. Jo? Což si myslím, že vlastně měli bychom žít v demokratické zemi, takže vždycky jsou páky na to, když třeba já nevím, si vyberu špatného cizince, on se třeba ukáže, že je to kriminálník nebo kdesi cosi, já nevím, jo. Tak ta země samozřejmě má páky na toho vyhostit během prostě malých chvíle, jo. Je pravda, že samozřejmě můžou mít problém ženy, které mají s těma svýma cizincema děti. Protože tam potom můžou řešit velmi složité potíže. Jo. My děti nemáme, ale taky jsem si kdysi dokázala představit, že bych ještě jedno třeba dítě se svým manželem měla. Teď už to asi nepůjde. No, ale možná taky díky těm peripetiím, které nás hodně zdržely, než jsme spolu opravdu mohli začít žít, protože samozřejmě člověk musí trošku koukat na to, jak bude žít, kde bude žít, jo. Ale vlastně svým způsobem teď máme zázemí, já mám zázemí i v Čechách, máme zázemí už i v Egyptě a musím říct, že už tolik nepřemýšlíme o tom, že bychom žili v Čechách, už jenom proto, že prostě to se dozadu za nás, že prostě tohleto země je opravdu nádherná, jo. A hlavně mnoho žen, který si zrovna vezme Egypťany a přivedou si je do Čech, mají problém, že ty jich Egypťani prostě milují svoji zemi a jednou se určitě budou chtít vrátit. Jo? Takže mají tady rodiny, ty rodinné vazby jsou velmi silný, já znám islámovou maminku, tatínka, sestry, jejich rodiny. Jo? Jejich rodina má dvě části, jedna v Suezu, jedna v Midgamru a opravdu každá z těch rodin má asi 200 členů, jo? Proto má tak islám docela dlouhý jméno, protože prostě to se odvíjí od toho, kolik vlastně, kolik rodiny to jsou, jo. Ale prostě opravdu svým způsobem máme asi v naší zemi mít právo na to žít svůj život v partnerství, který si vybereme. Máme taky právo třeba na lékařskou péči. Vlastně ve chvíli, kdy třeba byla korona, tak mě vlastně, když vidíte ty Čechy z pohledu ciziny a vlastně sledujete zprávy nejenom české, které jsou hodně jako ovlivněné tou situací. Islám říká, že není Omar Sharif, ale opravdu on tak vypadá trošku. Všichni Egypťani mají v sobě něco velmi přitažlivého. Já, protože maluju ezoterické obrazy a taky jsem vykladačka karet, tak jsem tady mimo jiné narazila na místo, který je velmi energeticky jiný než Čechy. A tady ty lidi hodně vnímají emoce.
Takže se domluvíte nejenom pomocí řeči, ale stačí, abyste vypustili své emoce a svým způsobem mám docela pocit, že tady v Egyptě i třeba v islámově rodině možná můžu být víc sama sebou, než třeba v Čechách, jo. Že tam se opravdu člověk musí občas dávat pozor na to, co řekne, zvlášť, když má za manžela cizince. فأتمنى بس إن القنصليات الشيكية تدي فرصة إن هي تفهم الناس يعني الثقافات التانية مش شرط المصرية بس يكون في ناس تانية كويسة عايزة تروح تشيك عشان تشوف تعمل سياحة لأن بلد جميلة جدا وعايزة تعرف أكثر عن تشيك وعايزين نعرف كتير معلومات عنها ده مش هينفع إلا عن طريق إن إحنا نزورها ونقعد فيها ناكل الأكل التشيكي نعرف ثقافة تشيكية نعرف بيتكلموا ازاي بيشتغلوا ازاي عايشين مع بعض ازاي بيحبوا ايه بيكرهوا ايه Možná bych se taky pozastavila na tu otázku, že hlavní problém je to, že Arabové, muslimové mohou mít 4 ženy. Jenom blázen by měl 4 ženy tady v Egyptě. Oni jsou to vlastně hrozný symetriky, takže chlap, který by to zvládnul, chtěla bych ho vidět. Ale paradoxně, dobře, nazýváme to v Evropě jinak, když je muž nespokojený, najde si milenku. Když je žena nespokojená, najde si milence a funguje to tak jako v nějaký, jakoby, nemůžu říct komunitě, ale prostě jo, děje se to. Je to jenom u papíru. Kdysi byl sňatek dohoda mezi dvěma partnery a většinou ta dohoda byla hlavně o majetku, protože se spojovaly majetky. V současné době méně sňatků má právě možná proto, že v Evropě, protože lidi už nemají tendenci spojovat sňatky, chtějí spolu být jenom protože se prostě milují a protože spolu chtějí být. Zatím třeba v arabských zemích to není možný, protože tady samozřejmě je to trestný, jo. Takže tady opravdu ten sňatek potřebujete. Ale stejně tak jako tak je sňatek vždycky dohoda mezi dvěma lidma o tom, že chtějí žít společný život. Souhlasím. Tak jo, tak děkujeme. Vás Ahoj.